Tak já to třídím. Keby si to skomprimoval, tak by to bolo bomba. Já nechávám jenom výhry a těch moc není, takže. Jaj, tak to máš prázdny hard s tým pádom. Tak. Jedna výhra za rok do piči. Kam jdeme počinky? No keby hráme s botmi, tak áno, ale... Ja neviem, ho to niekam hocikam, to je jedno. To je jedno, to skápem. Proč letím naopak? Ja tiež letím prdolou. Aleš, No, choď niekam inam. jo. No toto, čo tu vidím, jak to tu sneží. Tam tiež by som nešiel, tam tiež išli. Co máme jinýho dělat? Poď sa do vody, utomme sa. Vidím jednoho, druhýho. Vidím A dva. dvaja sú minimálne už na zemi. Dobře. Tak pojďme sem, ty hangáry tady ty. Oni Oni šli šli doprava, my pome ľavú. úplně levou, chceš jít? Choď tam, ja idem do toho veľkého. Ale nie som si istý, že tam už niekto nešiel. Dobrý deň. To tady je Ace zase. Mám VSS. VSS si klidně vemu a rád. Už ho mám. Vidíš? Jo, dostal 2 hity na žlutý. Nemáš tam bagel niekde? Měl jsem, už nemám. Ja mám len vestu, ty pičo. Já nemám ani vestu, ani helmu. Ale Boris tam dostal 2 hity a utek. Slyším auto trubiť. Tady máš jedničku aspoň. Už mám cvaj. Nemám helmu. Už mám. A ďal? Máme z té budovy. Severko. Idú mi na nervy, chcem ich vyjebať. MP5 u mě? Kde je ten druhý? Ja nevidím. Já nevidím ani jednoho, to je ten problém. To nebyl on. Já nevidím. Označ. Je nok. Jeden nok. No, ale druhý někde zprava, ne? No niekde stadiaľ to ako keby strieľal. Beru Alebo ja 4. musí... Beží k nemu. Tu je v dome už. Tu je v dome. Zdvíha ho. Zelený domček, tam sú obidvaja. Ok. Vybehol. Jeden má rúžové oblečenie, ty do piči, to jak neonka.
Označ. Prebehol, zas furt je v zelenom a druhý šel do toho modrého, ak sa nemýlim. Ale oranžová, tam je jeden a druhého nevidím. On tak, aby sa nepovedal strelám. Oranžová nevidím ani jednoho. No teraz už ani ja, ale mohol ísť hoci kde inde, vieš. U mě v okno. Ja idem za tebou, ty vole, radšej. Ja, kde ty do piči už? Už? Po Je mne. vedle mě v domě. Ja len toho kretena, čo po mne strelal, nevidím ho. Ale idem za tebou bližšie radšej. No hlavně potichu je tady vedle mě hnedka. Asi o mě neví. Knok? Dobrá. A druhý vieš? Nevím. Ale slyšel jsem je tam asi možná oba dva, no. Bol v dome, či nie? Beží, tu je za týmto domom. Dobrou noc. Krása. Ej. Ten jeden se odplazil kam? Ten tady někde dostal. Se odplazil asi dovnitř. Máš šeskový scope, keby si chcel. Já hledám, já tady je, on se odplazil docela daleko. Ten má jaký šestku. Potrebujem niečo iné na deviny, ty vole. Na deviny nemá nic. Jo, je tady MP5. Tu si vezmem za dost. Ale chlapec o mě teda věděl, protože vykouknul hlavou a hned mi loupnul. Kompík beru, zelený beru. Šesko bandáže. Ako dobre sme ich vyjebkali trošku. Tak to má být. Tady sednu na záchod, dám si boost. Šeskový scope si vzal, či ne? Ano, jeden jo. Tady jsou borci druhý, jo, někde na žlutý. Už mám 30 bandáží. Nevíš? Ale už nechcem nadávať. Tak nenadávej. Chceš nějaký bandáže? Už to ani nevím. Mazdonu máme, ty vole? Ano. Tady je VSSO. Já si ho vemu, to VSSO. Čtyřku si nechám u sebe. Tu devinové náboje, keby si chcel. Jako mám mi to, no, nevím, jestli to do toho VSSO bude stačit. Ale už videl si ten bike camp, ale parking, čo si tu urobili ty dvaja? Ne, Tak poď pozrieť. teď se mi moc nechce, ale dobře, jdu. Já už vidím ty kola. Tu šuli. Jsem jim je opřel, aby se neřeklo. Ešte za stenu si tu urobili tú onu, aby sme ich nevedeli vyjebať. Byla jim houba platná. Potrebujem nejaký Koho? svetlomeč na sniper, ty vole. To je jediné asi, čo mi chýba. Taky nemám. Ty nepotrebuješ. To ne, no, já mám VSSO.
to BSS je dobrý. Zónu máme furt, kamaráde. A možná No, bych se to by- přesunul sem do toho baráku k počínkám. Teď ti říkám, že ta zóna skončí u počinek. Je to bežíš ty vole. No se zlákol. Tak pome, ne? Na kole. Je. Chcel by to fakt ten tlmič na snajperu. Prečo bežíme do zóny? Prečo nejdeme na opačnú stranu radšej? Čo najďalej od zóny? To bych rád... Pojď na kole. Idem. Ja športujem. Já taky. Zastavím rovno. Jedu směr žlutá. Tak čau. Já nevím, proč Ale- jsem vzal taky kolo. Aleš, ja len tak pre info. No, Tu predo mňa drop padnutý, opustený. ne. Kde ho máš? Predo mňou, jo. No jo. 8 scope mám. Má tu AVM-ko, ty vole. Bereš ho? Ne, ja ho nechcem. No, tak já ho vemu, no. Zoberiem vestu. Chceš helmu trojku? Nemusíš. Klidně si ji vezmi. Môžeš si jdeš dobrý, kde, ty vole? No, tam vypadá další. A to je z Flary. Jo? Mhm. Není. Tam je vzadu emergency. Ne, to je flera. Už to vidím. No to je dopočinek, no. My musíme jinam. Berem ten kopec tady upočinek. No nevím, najdi auto radšej, ty vole. Ale počkej, tenhle první není z fléry. Ten prvý není Flarovi, no. A když na něj odsaď uvidíme. Ty máš 8 tiež? Jo, Dal si to AVM-ko? ano, Koľko má to AVM-ko? 30? Či koľko tam dávajú? 20. A já na něj hezky vidím na ten drop. Kým tam ja dojdem. Čo som si nezobral to kolo do piči? Já jsem ti to říkal. A ten drop vypadá v klidu zatím. Jdeme do kostola? Na omšu? Asi jo. Do piči, jak tam vstúpim, tak ten kostol padne rovno. A teď koukám. To ten drop je tady. Už máš tu kolo do piči, neboj sa, že ti ho ukradnú? To bombardace, jo. Tak to. Kde to má vstup? Máš úplně zepředu. A škoda, Tak já kurva. už neuvidím na ten drop. A tam, zrovna tam je smoke. Dobrý den. Zrovna když jsem odeběh, tak tam hodili smoke. Nevadí, maj pič. Lekárničky máš? Ano, Hovorí sa áno, šéfe. ano šéfe. Tak, ale už mňa jebne. My skončíme z týchto hier na psychiatrii čoskoro. Tady ten barák jeden dostal hit AVMka. Radšej sa nechcem nejako moc vychádzať. Pozerám okolité okolie, či niekto nebeží niekde v poli alebo podobné. Akože Luzka to tu okolo mňa, ale nevidím nikoho, ty vole, zatiaľ.
My jsou v tom baráku na té žlutý, už ho vidím zase. Já z tohto uhla nevidím ani piču, kamarád. Přeběh do tohohle A. baráku. Aleš, pojď sem. Co je? Kde seš? Co dajš do podzemí, asi věděl? Ne. Kudy? Tu je podzemí? Ale kudy? Jo, už to vidím. Podám. To jsem nevěděl. To vidím prvýkrát do piči. 1300 hodina. Jako my jsme jebnutí. Ne, my jsme jenom debili. To je dobrá knižnica toto. Je tu oživovačka, vysielačka, keby si chcel, ale nemám na ní miesto. Auto? O to podzemia. Oni se vysekali. Ja ťa vysekám pod to podzemia. To prvýkrát akože čo som jebnutý z tej hry už. Foxy tady jsou. Bugina z druhej strany. Beží. Kde? Mňau. Já ho nevidím. Pod kopkom je. Běž do podzemí. Běž do podzemí. Bar. Běž. Utíkej. Zavri dvere, ak idú. Nejdou, já tam hodím smoke. Ty ber pravú, ja ľavú. Teda ľavú alebo pravú, to je. Máme zónu, kamaráde? Už běžej. Ale ešte to bude dobrý hard. Zales, hraj sa na kvetinku, teda na knižku v tomto prípade. Ty si nás dobre prezadil do piča, Aleš. By som ti dal headshot. Ani nedýchaj. Nepojdu sem, neverím tomu. Si, že o tom nevěděj. Ja neviem, keď som ja o tom nevedel doteraz, tak ani ty, tak... Tam o 24 ľudí. Len tak otázka, nemáš reparky? Ne, Prečo? nevím. Si mal kúpiť na eBay? Jen tak otázka, co ti zničili. Vestu mám trošku líznutú. Já ani netrefil. Bo ty si ho ani nestrieľal, ty hovado. Dovávím, kam mám ještě 15 nábojů. Já jdu nakouknout. Mal som teraz. Ale mŕtvy o 2 sekundy. Pak se oni sem nešli vůbec. By som si nebol istý. Alež, nedáš si so mnou víno? Nedám, děkuju. To do Kamaráde piče, ty vole. zóna. No vidím. To ide polášťaj. No nejde, nehrať kvetinku a niekde zaliesť. No když to slyším. Tady sa to kropí pred nami rovno. Nestrelaj. Musíme, Kamaráde.
Co tady kontejner je v zóně, musí je ten kontejner. Ale pôjdu nám zľava, na 100%. Zprava taky. A nebo ty kopce prostě vzít nahoru. A čo by som zobral ten kontajner, ty vole. Ber kontajner a sa idem hrať na kvetinku. Kámo, ja tu tak ležím, že polejte vonku, polejte v kríkoch. Ja tak dostanem na piču zozadu. Ale že ako sa cítiš? Tak mi dělal na rovinu, na hovno. Ja pozerám zozadu z toho kostola ešte od tej strany, či... Já tam koukám taky, ale Ale verím, že v tých barokoch, čo sú tu hneď vedľa, v počinkách, že to nikde nepôjde. tam jsou. A to je 5K, však to nemôžu uchylovať už. Ten nebyl, jo, to je daleko do zóny celkově. Týpek, tu je. Jedného som nokol, ty vole. Čok, Z kopcov, z kopcov, z kopcov. vím. Beží ti na blízku. Jak mě viděl přes to... Rané CZ, no, cheating, čau. Ty pičo. No mohol nás vedieť, ja som mu vykropil toho frienda jedného tam. Vedel, že sme tu asi. To jo, ale viděl mě přes kroji, víš, jako No dobré staty máme, úplne rovnaké kamaráde. 0. Nic, letím. Tak čau. Měj si krásně, čauko. Čus.